Ahoj, opět vás zdravím z turecké Antálie nečekaně. Ve čtvrtek jsme měli na programu jen jeden trénink, který byl dopoledne po zápasový, takže uvolňující trénink. A odpoledne jsme měli po dlouhých 6 dnech jsme měli volno odpoledne, takže jsme si zašli na pláž. Trošku se opálili, možná to není vidět, ale jsem černý jako bota, což je super. A takže jsme si odpočinuli, zahráli jsme si petang, trošku se odreagovali. Každý si dělal svoje volno, takže některý kluci tam hráli karty, někdo byl na pokoji, někdo se šel projít do města. A večer jsme měli večeři, regeneraci, posilovnu, jak kdo chtěl, to bylo osobní. A video, kde jsme koukali na první zápas, nebo na první poločas s těma Rumunama. V pátek jsme měli na programu dvě fáze. Dopolední fáze se skládala z herních situací po ztrátě balónu, kdy jsme presovali hráče, což byl skoro celý trénink tady to. A odpoledne jsme měli nácviky kombinací do útoku a hodně zakončení. A dneska nás čeká, teďka dopoledne nás čeká trénink, který bude předzápasový a odpoledne nás čeká zápas CSKA Sofia, na který se těšíme. Věříme, že bude lepší výsledek než z minula, že vyhrajeme, což bude pro nás důležitý.